Byl pozdní večer, byl první maj, místo lásky všech strach o to, co bude dál. Ulice seli prázdnotou, venku stál jeden pán, který přemýšlel nad tím, jestli má držet plán. Zhluboka se nadechnul, řekl jen bože odpust, nabil zbraň a vydechnul a potom změnil ostrost. Srazil dveře banky a vtrhl tam, měl na svědomí život, tak to musel dát. Musel to zvládnout pro ní, pro něj a pro děti. Musel to zvládnout nejdřív tak do 5 minut. Odnesl prachy, ale navíc na útěk už neměl sílu. Když se Charlie narodil, byl to velký zázrak. Komplikace při porodu nepřežila máma. Otec to nesl těžce, nevěděl, co si počít. Zůstal sám s dětskem, nezbylo místo pro smích. Od útlého mládí vedl syna k disciplíně. Věřil, že nikdy neskončí jako ty svině. Co venku okrádají druhé, až dímají stát. Byl moc hrdý na to, když se z Charlie stal policajt. Pro něj byla jeho práce vším. Stotožnil se s tím, že vyčistí čtvrť, ve které budou jednou jeho děti žít. Tak se činil. Získal mnoho medailí, byl velkým přínosem pro stát, grázly chytal, aniž by se prospal. To se zákonitě nelíbilo jeho ženě, chtěla být stále s ním, mít ho vedle sebe. Ona byla pro něj vším, Charlie milovalý, určitě ne víc než práci, často chtěla říct ale věděla, že pro něj je práce posláním. Charlie byl správný muž, co měl zásady, kterým věřil a hájil je den co den. On byl poslední čistý v době pošpiněné zločinem. Častokrát nevnímáš to dění kolem, odsuzuješ, proklínáš, dáš na první dojem. Věci se sunou mimo, jen zůstaň ve střehu stát, nikdy nevíš, kdy skončíš na druhém břehu sám. Častokrát nevnímáš to dění kolem, odsuzuješ, proklínáš, dáš na první dojem. Věci se sunou mimo, jen zůstaň ve střehu stát, nikdy nevíš, kdy skončíš na druhém břehu sám. Tak čas pomalu šel, možná utíkal, a zločin v ulicích zásluhou Charlieho utichal. Často se těšil na to, až to peklo skončí, kdy se vrátí k ženě, uvidí v svých očích. Všechno zdálo se být krásné a idylické, než přišla zpráva, která spálila vše. Naději a víru a vše, co zbylo. Jeho žena byla nemocná, ztratila chuť na život. Zbývalý rok, možná 2 nebo 3. Osud Charlieho vůbec nikdy nešetřil. Tumor na mozku, neléčená choroba. Ale Charlie věřil a chtěl nadále bojovat. Den o denně hledal způsob, jak zachránit svou ženu. Našel soukromou kliniku, ale za jakou cenu? Jediný způsob byl sehnat prachy, ale kde takový obnos prostě člověk doma nenajde. Charlie doufal, že za svoji službu státu mu nejspíš umožní vzít si to na dluh. A o to víc byl pak zdrcen z pravdy, když zjistil, že systém se otáčí zády. Nevzdal se, hledal i místo spánku, jediná možnost byla vykrást banku. Byl pozdní večer, byl první maj, místo lásky všech strach o to, co bude dál. Ulice seli prázdnotou, venku stál jeden pán, který přemýšlel nad tím, jestli má držet plán. Zhluboka se nadechnul, řekl jen bože odpust, nabil zbraň a vydechnul a potom změnil osud. Častokrát nevnímáš to dění kolem, odsuzuješ, proklínáš, dáš na první dojem. Věci se sunou mimo, jen zůstaň ve střehu stát, nikdy nevíš, kdy skončíš v druhém břehu sám. Častokrát nevnímáš to dění kolem, odsuzuješ, proklínáš, dáš na první dojem. Věci se sunou mimo, jen zůstaň ve střehu stát, nikdy nevíš, kdy skončíš na druhém břehu sám.